Tak dneska tady máme copak 18. Mám pocit, že tady je 17. už otevřená, tady 18. Je zase nějaká maska srolovaná. Mrknem na to. Sherry Lip Mask. Je, to je na pusu. To je taková ta maska. Není zaostřený. Taková ta maska na tu pusu. Ten, přímo ten tvar těch rtů. Tak to si dneska asi dám. Ještě uvidím večer, pak vám to ukážu. Já ho mám ráda s cibulí. Máma taky ta měla ráda s cibulí. Já jsem líná, to mám ráda. Musela jsem dát takhle pod věnec noviny, protože vlastně dneska už dohořejí ty svíčky všechny úplně až do konce. A vždycky, každý rok prostě mi tečou dolů ty svíčky potom. Buď, já nevím, buď je zkusím vychytat, že aby sfouknout je, než začnou týct, nebo tady, jestli ten, ta ohrádka je nějak to zadrží ten vosk, nevím. Pro jistotu jsem dala prostě tam takhle ty noviny, aby mi to nezničilo skřínku. A uvidíme, no. Tady cukroví nestíhám ani fotit, natáčet, protože prostě se na to vždycky všichni vrhnou. Jinak tady máme takhle čajík ve velkým. Ještě bublaninu. A já jsem tady dostala chuť prostě na godhaj s cibulí a s octem. To je co? Taková svačinka, taková prasárna, ale hrozně dobrá. Já tomu ještě dávám ten ocet. On mě vždycky vypálí úplně tu pusu. Takže dneska budeme mít zase takovou pohodovou neděli. Teďka odjel děda, dostal cukroví. Starší syn tady byl s přítelkyní, taky dostali cukroví a teďka už bude jenom taková pohodička. Já ještě dodělám, včera jsem začala ty ponožky, tak ještě dodělám další, ten zbytek prostě. A jinak bude, pustím si nějaký vlog k tomu jídlu. Tady taky svítíme. A tamhle je zrovna reklama. Takže máme tady tu chvíli vyzkoušet tu masku. Ježíš, to úplně stříká ven. Jak je to mokrý. Já jsem tohle na tu pusu ještě teda neměla. Takže jsem na to zvědavá. Jak to vypadá? Co tam je toho? Tak masku už jsem sundala.
Nevidím ten žádný rozdíl, že nějak jako, nevím, mělo to být 5 minut. Měla jsem to i díl snad a nevidím tam žádný rozdíl, takže tohle pro mě věc, kterou nepotřebuju, kterou si určitě kupovat nebudu. A já se teďka s váma loučím pro dnešek, pro dnešní video a uvidíme se zase zítra.